Tento příběh byl natočen podle skutečných událostí z let 1997 a 1998. Většina detailů projektu Skrytá linka zůstává tajná. DVD edice uvádí Pacient číslo 14. Je tam někdo? Já se podívám. Nic se tam nehýbe. Asi je mrtvá. Nebo spí, těžko říct. Máš páčidlo? Už je to dobré. Je to dobré. Já jsem Grant. Jsem v útulku na půl cesty. Už jste v bezpečí. Pořád mě neslyšíte? Já jsem Grant. A Zertu neodezíráte. Nevím sice, co se vám stalo, ale zjistím si to. Dejte jí 10 miligramů morfinu. Ne, prosím! Co je? Má těžce poškozený sluch podle příznaků asi i akutní tinnitus. Chtěla bys to? Při té střelbě skoro ohluchla. Měla silné hučení v uších. Nevěděl jsem, že takový stav může člověka skoro umrtvit. Ale řekla nám, že když jsme ji našli, začalo to polevovat. Tady je. Lizo, to je doktor Keller. Pane Porter, nikam to nevede. Přežili to jenom krysy a podívejte na jejich psychotické chování. Během pár dnů to postihlo všechny. Přehnaně reagují na sebemenší zvuk. Proč jste mě sem táhl až z Washingtonu? Abyste viděl sám, že ty úžasné infuze nefungují. Vyřešme ty krysy. 2 roky vám ten projekt financuju. Ale já vám už přece vysvětloval, že podle vládních nařízení musíme doktore, já i můj partner... Znakem velkého vědce je ochota jít do rizika. Když je to vhodné. Kdy začne testování na lidech? Můžete mi vysvětlit, proč se vaše oddělení vědeckých projektů tolik zajímá o mou studii a o navrácení sluchu? Doktore, musíme si pomáhat. I já si nechávám schvalovat rozpočty. Máme 10 týdnů. Dobrá práce, doktore. Promiňte, mám to nové.
Čau, Keme. Ahoj. Slyšel jsem, že když si včera dával projímadlo klientovi se zácpou, poznamenal si, ať tě provází síla. Ty víš, jak je tady důležitý smysl pro humor. Ale rozumně. Nebo snad chceš, aby nám sem vlítla kontrola? Tamhle jste si vezmi příklad. Jo, za 3 měsíce udělala pokroky. Díky tobě. Mě do toho netahej. Když jí přestalo hučet v uších, vyléčila se sama. Pod tvými ozdravnými doteky. Ty nemravo. Jak ty po ní koukáš? A to je všechno. S klientkou mi to jednou stačilo, víckrát to neudělám. Práce je všude dost. Když nemluvíš přímo do toho, neslyším tě. Že práce je všude dost. Někdy i netradiční. Byla jsem sekretářka. Ty bys chtěl hluchou sekretářku? Být hluchý. Tohle psal doktor, co ti dával na slouchátko. Přišlo to před pár dny. Proč si mi to Jde o experimentální léčbu. Na lidech ještě nebyla zkoušená. Já... To naslouchátko máš teprve několik týdnů. Ten doktor říkal, že to chvíli trvá, než to začne fungovat. Jenže tenhle polosluch mi už vážně vadí. Ale dočkáš se. Já chci zase slyšet. Hot dog. Hot dog. Slunce. Slunce. Tu je. Číše. Číše. Děti. Děti. Čokoláda. Čokoláda. Měl bych vám říct, že pořád máte i jiné možnosti. A ty, Chrissy, jak jste říkal, ty nepošly? Ne, ne, byl to úspěšný pokus. A léčba? Řekněte mi, jak funguje? Geneticky upravené buňky jsou vpraveny... Jak, prosím? Promiňte. Geneticky upravené buňky jsou vpraveny do roztoku a ten poté nitrožilně do těla. Buňky si najdou cestu do vnitřního ucha, do kochleji. Když jste přišla o sluch, odumřeli vám miliardy buněk. Naše buňky nahradí ty poškozené a doufejme, že během pár dní budete zase slyšet. Dobře. Děkuji. Držíme si palce, pane Portre. Našli jsme všech 15 subjektů. Prvním 6 se sluch vrátil. Vidíte, risk se vyplatil. Někteří si stěžují, že v hluku nemohou spát, ale to budou jen nervy. Kolikátý je to den? 5. Ne, ne, nechte mě. Musím pryč. Musím pryč! Ne. Nebojte se, nic vám neuděláme. Pomůžu vám. Laj?
Lies. Lies. Liza. Doktor Vonnebby, volejte prosím linku 322. Doktor Vonnebby, volejte prosím linku 322. Doktor Kenner, volejte 337. Je mi špatně. Chytněte ho někdo za ruce. Johnem, stůjte, to jsem já. Nechte mě! Pomůžeme. Doktore Kramere, já všechno slyším, zůstane to takhle pořád? To je skvělé. Promiňte, musím teď něco vyřešit, ale hned se vrátím. Dobře. Donalde! Krysy nebyly úplně v pořádku, ale váš pan Porter... Vy jste v tom chtěl pokračovat jako já. Tak to vysvětlete. Jistě. Dosah jejich sluchu se výrazně rozšířil, ale kvůli hluku nemůžou vůbec spát. 72 hodin bez spánku by vykolejilo každého. Je to katastrofa. Ne, není, pacient 14 spí normálně. Kolikátý už je to den? Pátý. A pacienti 13 Ti jsou 15. jen mírně psychotičtí. Půjdeme se podívat na 14. Už tě propouštějí? Ne, pojďte dál. Ale mě slyšíš normálně? Ano, slyším tě, Grente. Tak to je slyším paráda. Slyším tě. Ano, hele, ještě ti zavolám. Jo, ať vím, co se děje. Musím letět. Vynikající, zrovna jsme se bavili o tom, že se cítíte dobře. Odpusťte jednu technickou otázku, ale jaká je kvalita zvuků, které slyšíte? Můj sociální pracovník zněl pisklavě. Ještě něco zvláštního? To slabé pískání. Tak ještě něco. Chceme vás přestěhovat. A mohla bych se napřed venku projít? Trochu se nadýchat vzduchu. Nemyslím si, že je to vhodné. Ale proč by ne? Pokud tady nebudeme, až se vrátíte, najdete nás v audiolaboratoři. Dobře. Před pár měsíci jsem se bála, že už nikdy nebudu normální. Tak vám děkuju. Uvidíme se v laboratoři. Jistě. Zbytečně se nervuješ. Ona se s tím vyrovná. Bude mě nenávidět, protože nejsem něma. On si vezme. Ze zátoku.
pacient slyší zvuky, jaké by normálně neslyšel. S hyperakustickou citlivostí krysy to slyšeli taky nahlas. Proč žádný lidé nespí? Budí je ty zvuky. Šej dělá nevyňázka. Lajzo! Co se to děje? Hlavně klid. Další magor. Může to být jen dočasný efekt. To sotva, radši se vyptej, co zrovna zažívá. Co slyšíte teď, Lajzo? Znervozňují úzkost může způsobit chemickou reakci, která u ní vyvolá psychózu. Hlasy. Vaše poslední naděje. Od vás. Obou. Každý pacient slyší. Odevšud. Jak znějí? Nahlas nebo normálně? Já nevím, ty hlasy jsou slabé, jako by šeptali. Co to za nesmysl? Šeptali? To by znamenalo schizofrenii. Viděli jsme to. Kde slyšíte ty hlasy? Když vy nebo doktor... Většina krys pošla a reagovali na podivné podněty. Nebo jiní lidé nemluví. Pacientka 14 nebude panikařit, když zůstane. Běžte prosím do kabinky, uděláme testy. Já Kramer varoval, že psychotické jednání krys se projeví i u lidí. Porter mi bude muset krýt. Jestli mě předvolají do kongresu, všechno bych svalil. Hlasy utichly. Hlasy utichly! Mě slyšíte normálně? Ano, jako byste stál vedle mě. Jedno pípnutí. Čtyři. Slyší 10x víc než normální člověk. Ty zvláštní hlasy teď neslyšíte. Ne. Můžu jít ven? To by teď asi nebylo nejlepší. V kabince vaše problémy ustaly. Jinak se cítíte dobře? Žádná bolest hlavy, horečka? Ne, nic. Zase sester, ten zvuk pořád sílí. Slečno Reincová. Otevřete. Co dělá u pokoje 13? Slečno Reincová. Byl jsem ve skladišti. Budeš má přítelkyně, Lajzo. Pojďte, půjdeme zpátky do kabiny. Tak pojďte. Chtěla jsem jen trochu vody. Já vám ji... Ta žena... Vodu vám přinesu. Otevřete! Otevřete! Vy nemáte vycházet z kabiny. Pojďte zase zpátky. Ach, na ně, aby neměla pod košilí zbraně jako pacient 9. Já žádnou zbraně nemám. Hej. Proč to říkáte? Ta holka mi čte myšlenky. Heleďte, pojďte do kabinky, tam vám bude nejlíp. Bože, co s nima ten lék udělal? 13 z 15 je mrtvých během týdne. 5 se zapíchlo, 2 kusáři se obysil úplně. Hlasitý zvuky křičí, můžu spát. Za chvíli vám přinesu vodu. Voda z vodovodu je tady hnusná. Přinesu vám lepší, jo? Pacientka 8 omráčila strážného. Utekla na dálnici, kde jí přejelo auto. Pacient 10 se zabil elektrickým proudem. Pacientka 13 plumá po chodbách. Máte uklidňující injekci? Hází! Já vás slyším! Emily! Teď si v duchu říkáte něco o... Robím vašem synovi. Slyším to z vaší hlavy. Pozor! Vidíte, co to s ním dělá? Ne,
Emily, prosím vás! Ne! Oh! Šejmá syna Robího. To vás zaujalo? Jméno jeho syna znát nemohla. K takovým informacím neměla přístup. Byla pacientka. To předčilo mé očekávání. Máme tady 12 sebevražd. Až se říkala jste, že tak... jedna dělá pokroky. Proč je tak výjimečná? Já nevím, jsou to první lidské subjekty. Nemáme žádný precedent. Proč ona? Protože slyší zvuky normálně. Neděsí jako ostatní. Proč? A co mám říct? Lidé na léky reagují různě. Štěstí! Tak mi ji ukažte. Dobrý den, Lizo. Jak se cítíte? Bude mi líp, když mi odpovíte na mé otázky. Jistě, od toho jsem tady. Ostatní pacienti jsou skoro všichni mrtví, je to tak? Mám otázku položit znova? Ne. Ty hlasy, které z ničeho nic slyším, jakmile opustím kabinku. Proč ty dveře působí jako filtr? Tomu pořád nerozumím. Ty hlasy, co slyším, nejsou imaginární. Jak to můžete vědět? Včera jsem vyšla z kabiny, protože jsem měla žízeň a narazila na další pacientku. Pak přišel ošetřovatel a jak tam byli oba, uvědomila jsem si, že ty hlasy z jejich hlavy znějí jako jejich vlastní. Je tady spojitost? Potřeboval bych být s pacientkou sám. To není jako čtení myšlenek, ale víc. Já je slyším, jako by jim je hlava pořád vysílala. No, dobře, dobře, ale zní to vrcholně nepravděpodobně. Co to dělá? Zírá mi přímo oči. Jako by mě zkoušela. Zkouší mě. Teď si říkáte, zkouší mě. Přece nemůže číst myšlenky slovo od slova. Čtu vám je slovo od slova. Médium. Nejsem médium. Takhle můžu pokračovat. Elektromagnetickou aktivitu mozku. Já nejsem vědec, to jste vy. Sleduje mé myšlenky. Kdybych to publikoval, mohlo by mi to zachránit kariéru. Takže to je pro vás to hlavní? Vaše reputace? Když jsem vám to podepsala, věřila jsem vám. To, co říkáte, nemá žádnou logiku. Ostatní pacienti jsou mrtví. Zaměstnanci podepsali smlouvu o mlčenlivosti. Podepsat mohli, co chtěli. Slyšela jsem, co si myslí. Slyšela jsem vás. I doktora Šeje. Nechtěl jste mě znervoznit, protože by to mohlo způsobit chemickou reakci a já bych se zbláznila jako ti druzí. Jestli slyšela tohle, Bůh ví, co ještě zachytila. Chrissy. Ksakra, Chrissy. Jak na tohle mohla přijít? Včera jste na to myslela. Když jsem s ním měl pohovor, asi se mě na Chrissy zeptala. Tohle samé se dělo i s Chrissami. Za tohle mě budou popotahovat ještě léta. Lhal jste mi. Doktor Šej vás i varoval. Musím vás požádat, abyste se vrátila do kabinky. Doplňkové prášky, než se s někým spojí. Jaké prášky? Ještě jednou vás žádám a vraťte se do kabinky. Jak mohla infuze vyvolat tohle hrůzu? Je možné, že tohle slyšeli i ostatní, že věděli to, co vědět neměli. Doplňkové, ty slouží k tomu, aby tělo neodmítalo původní sérum. Budete je muset brát dalších 6 měsíců. Ve smlouvě se o nich nepsalo. O vedlejších účincích ano. O účincích? 13 lidí z 15 je mrtvých. To, čím jste prošla, vy se nedá s jejich zkušenostmi srovnávat. A to je důležité. A můžete mi tedy vysvětlit, jak to, že dokážu slyšet myšlenky? No, je to elektromagnetický signál a... vaše vnitřní ucho se nějakým způsobem stalo receptorem, nebo já nevím. Jestli to je tak, tak jsem tu své 2 týdny zůstala. Vracím se domů do útulku. Ne, počkejte, musíme vás pozorovat. Udělat různé testy. Je můj stav permanentní? Já nevím. Holka, vyhýbej se drogám. Krek a Herák ti udělají ze života peklo. Kdybych byl na opuštěném ostrově se všema z práce, se kterou bych se vyspal jako první. I'm
musím začít přemýšlet, co budu dělat po smrti. Jako Lakers, svězuješ prachy na Lakers, svězuješ prachy na Knicks, měl by se začít trochu snažit. Popriček, jak to, že ta kabinka blokovala mozkové vlny? No, ty mozkové vlny, jak jim říkáte, projdou dřevem, sklem, betonem, ale kovem ne. A tím chcete říct? Kabina je obložená kovem. Tahle studie je dneškem ukončena. Nikdo nepřežil. Dokumenty, které to potvrzují, dodám. Liza zemřela také. To nemůžete. Liza má pro nás ohromnou cenu. Vy chcete být úspěšní stejně jako já? Držte se mého příkladu. Politika v naší branži není o tom, co lidi vědí, ale co si myslí, že vědí. Jestli správce čeká, že tady budu dělat víc a brát ještě méně peněz, tak to ne. A ten frajer ze správní rady, jak se ukazoval se svojí milenkou, že bych to řekl jeho ženě? Všiml jsem si, jak po mně pokukovala. Ne, zapomeň na její výstřih. A Liza, to léčení. No ne, ahoj. Mluví se mnou, jako by mě slyšela. Propustili ji. Proč nezavolala? Měla jsem zavolat a říct ti, že mě propustili. Jakoby vůbec neohluchla, neuvěřitelné. Takže ty slyšíš normálně? Do těch očí bych se mohl dívat věčně. Hej, bráško, v poklopci zpátky na půl žerdi. Nemysli na sex. Spustíš se s klientem a dostaneš padáka. Všechno dobrý? Jo. Tomu se skoro nechce věřit. Skoro se tomu nechce věřit, ale... To je zvláštní, to samý jsem si říkal v duchu. Jaký asi zní můj hlas? Myslela jsem si, že budeš mít hluboký hlas. Nekecej, to je sexy. Nech toho, nepřichází. Tak to je dobře, že jsi mě neposlouchala. To je zázrak, jaký vyléčili. A telefon. Slyším. Zpráva o nákladech. Hergot, kam jsem to dal? Jo, zrovna to přišlo. Stejně jsou k ničemu. Jdu si. Myslím na postel, co? Jo. Jakoby věděla, o čem mluvím. Má pořád stejný pokoj. Nepřestěhoval jsem ji. Zařizujeme novou laboratoř podle vašich pokynů. Tady je ta falešná složka. Po originálu se neptejte. Tak kolik toho kovu? Dva kousky o velikosti mince, umístěné na spáncích. Tím příjem zablokujete. A doslech? Měla by slyšet vnitřní hlas asi do 10 metrů. Pro doktora Shea jsem zajistil dobré místo v Los Alamos. Odjel tam ráno i s rodinou. Tenhle projekt je stejně vaše dítě. Jenže zítra jsem předvolaný před revizní komisi. Co by jim mohlo vadit? To je pacient 14, poslední, který zemřel. Ano. Pane bože. Znám tě 12 let, vždycky řeknu, jasně, můžeš to testovat. Třeba je to ten průlom, na který čekáš. Trvalo to léta. A ty teď porušíš protokol. Nečekal jsi na schválení postupu. Tohle se schvalovat nemusel. Zachoval ses nesprávně. S tím jste museli počítat. Tak špatné výsledky jsme nečekali. Vy jste je nečekali. Náš institut je za vaši práci odpovědný. Ale jak to máme vysvětlit veřejnosti? Kde je Shea? No, on se stáhl do ústraní. Najdi ho, ať s našimi advokáty nemusíš bojovat sám. Jo. Pozdě, ale ty dnešní příjmy ještě se píšu, i kdyby mě to mělo zabít. Jenže co tady chce ten chlap? Aspoň jednou bych chtěl mít klid a nemuset řešit blbosti. Přejete si? Jdu za slečnou Rainsovou. Kvůli zaměstnání. Venku je cedule, aby se návštěvy zapisovaly. Tak tu jsem asi musela přehlédnout, omlouvám se vám. Ten chlap něco tají. Jsem Lysin kurátor, Grant Kane. A tak? Oddělení vědeckých projektů. Ministerstvo obrany? Správně. Vím, že okolnosti, které vás sem přivedly, byly dost nepříjemné. Chce z nás něco vytáhnout? Tyhle informace jsou důvěrné. Doktor Kramer vám řekl, kde mě najdete? Ano, byl to doktor Kramer. Co tady dělá člověk z ministerstva obrany? Rád vás zase vidím, Lizo. Nějak divně se na ní dívám. Tomu nejde jen o práci. Když si s ní nezačnu já, tak on taky ne. Asi si chcete promluvit. Asi ji našel přes tu kliniku, kde se léčila. Máme tady jednací místnost. Ty máš za úkol zprostředkovávat. Kdyby to byla levárna, tak se o tom dozvím. No nic, podívám se na ty dnešní příjmy. Zkontrolujeme ložnice.
Doktor Kramer říkal, že se váš stav od vašeho odchodu nijak nezhoršil. Pracuje na nových buněčných řadách. A zjistil, proč ta kabina fungovala jako bariéra. Ze stejného důvodu, proč neslyšíte mě. Zkuste si ty náušnice. Pomohou vám zvládnout vaše schopnosti. Jsou z experimentální slitiny z jiného projektu, který jsem měl na starosti. Ta slitina byla v rámu té kabiny. Nechal jsem si udělat něco podobného, abychom se mohli bavit jako normální lidé. Tak a je to. Jestli poslouchá, tak to zachytí. Slyšíte mě? Slyšíte mě? Určitě je to lepší než v mobilu. Bez něčeho takového by váš život byl asi těžko snesitelný. Jestli ty náušnice fungují, zjistíme, jen pokud si je nasadíte. Doktor Kramer na tom trval. Blokují signál. Věřte nám. Stejně se divím, jak to po odchodu z kliniky zvládal. Vypadá v pohodě. Má silnou vůli. To je u dobrého agenta klíčové. A funguje to. Dobrá. Ještě jednou. Agenti se nesmí bát rizika. Správně. Ano, neuvěřitelné, fantastické. Těším se na reakci CIA i Pentagonu. Musím to dobře podat, abychom byli chráněni. Přišel jste kvůli práci? Domluvíme se, že to, co tu padne, zůstane důvěrné. Mým úkolem je hledat vědecké projekty využitelné při ochraně národní bezpečnosti. Vznikají situace, kdy jsou v ohrožení životy nevinných lidí. Umíte získat informace, které můžou zachránit lidi, pomoci policii, ochránit zemi proti těm, kdo ji chtějí poškodit. Takže to bych byla něco státní jako... zaměstnanec. Aha. Dostaneme úkol a zjistíme, co je třeba. Nezapomeň hodně vody. Jak to šlo? Je to lepší než číst inzeráty. To je nějaký úplatek? Možná. Přes něj jdou fondy na lékařský výzkum a pomohli by mi najít bydlení. Čekal bych víc nadšení. Doufám, že se mi někdy ozveš. Povinnost volá. Těmi experimenty můžete získat víc takových čtenářů myšlenek? O to se snažíme, pane, a slečna Reincová může být připravená za 6 týdnů. Ta žena je obyčejný civilista. Bez řádného zpravodajského výcviku. Úspěch celé mise je závislý výhradně na ní. Cením si vaší důvěry, generále. S tím projektem jsem si dal práci. Jak můžete vědět, že zvládne tlak špionážní práce? Je chytrá. Dokázala se vyhrabat ze dna. Kdybych já byl členem vaší náborářské party, řekl bych jí to natvrdo. Federální vláda vám navrátila sluch a zlepšila vaše schopnosti. Máte u ní dluh, který jí teď splatíte. Víte, když jsem byl v zámoří, měli jsme víc úspěchů s méně přímočarým postupem. Pane Porter, mně jsou postupy vaší CIA ukradené. Když děláte pro mě, budete to dělat jak chci já. Napřed jí vycvičte. A vaše prezentace v Pentagonu za měsíc musí být maximálně informativní, provokativní a hlavně slibná. Prodejte to. Jinak peníze na dofinancování celého projektu neseženu. Dům je vám plně k dispozici. Prosím. Mohl bych vám zprostředkovat i prodej, kdybyste se rozhodla zůstat ve vládních službách. Sehrál jsem vám něco pro začátek. Doufám, že jsem neudělal žádné faux pas.
termiti. V tomhle domě jsou termiti. O to se postarám. Prosím. Elektrické vedení taky vydává zvláštní tón. V roce 1992 se CIA spojila s vojenským zpravodajstvím tady v Pentagonu, aby založila oddělení vědeckých projektů. Projekt Skrytá linka je naším nejnovějším úspěchem. Extrémní sluchové schopnosti pacientky 14 by šlo využít v armádě i u policie, ale lze ji nasadit okamžitě. Dokáže proniknout tam, kam se nedostane žádná kamera ani mikrofon. Do lidské mysli. Já neznám nic účinnějšího. Představte si agenta, který provede akci, aniž by o něm měl cíl tušení. Prosím. Mám jeho složku. Před 3 lety vyhořel při jedné misi CIA. Ta požádala Pentagon, aby ho zaměstnal co by vedoucího této divize. Podle CIA potřeboval trochu vydechnout. Zdá se, že už je odpočatý až. Můj kontakt v CIA tvrdí, že když půjde do tuhého, mohli by s ním být potíže. Ta žena vypadá dobře. Ještě, že peníze máme pod palcem my. A ne ti zmlsaní buzeranti z Langley. Neptám se na to, jestli si to udělal. Ptám se, kde a kolik dívek to bylo, Ronny. Když nám doplníš chybějící kousky skládačky, já zavolám svému příteli z prokuratury. A dostaneš kratší a mírnější trest. Tak co ty na to, Ronny? Povězte mi, seniore. Kde se vaši rodiče proplížili přes hranici? Vzal si můj případ, protože jsi sám a líbím se ti. Ten pinče Marikon si myslí, že ho miluju. Jediní chlapi, co miluju, je můj otec, bratr a syn. Přiznej se, že mě miluješ a zavedu tě k těm mrtvým holkám. Chytráku. S každou to bylo malý dobrodružství. Nejspíš si na vraždění bral rukavice. Kde jsou ty mrtvoly? Všechna jejich těla jsou na stejném místě, jako kytice pro milence. Proto jsem to dělal, aby ses mě konečně všimnul. Snad to není podvodnice, jako ty a já, ty moje malá hnědá opička. Tak to říkal její šéf. Za domkem Slady Nate s výhledem na O'Neillyho jezírko, jako když jsem zasazoval orchideje nad ostatky těch malých drahů. Snad jsme pomohli. Jo a moc. Tenhle případ řeším 2 roky. Nemohl jsem. Výborně, kdybyste nás zase potřeboval, moje číslo máte. Díky. Máte, co jste potřeboval? Ano, mám. Nechci na pokoj! Mě hlapáku nedostanete! Kurva, pinče, puto, jechala! Náročnější první den, než jsem čekal. Vynahradím vám to, pojďme na večeři. Pane Portre, je to 6 neděl, co jsem odešla z útulku. Zapomněla jsem. Ještě si zvykáte. A dlouho ještě budu. U obou subjektů vykazuje pásmo 67 kilodaltonů stopy toho genu. Rád bych věděl, proč. Pokud tu mutaci nezpůsobily bakterie. 49 jsme neskoušeli, že? Mm-hmm. Vidím, že si rozumíme. Dokončete tohle a já zatím zkusím tu infekci. Dobře, doktore. Doktore? Pokrok? Pokrok se nedostavuje podle jízdního řádu. Podívejte, já dobře vím, že na to spěcháte. Ale vaše ambice a realita mojí práce jsou 2 různoběžné vektory. Co potřebujete? Víc personálu? Víc personálu mi nepomůže. Potřebuji čas na analýzu dat. Pamatujete ty křeče, co při poslední zkoušce zabili toho vojáka? Humes a Institut čekají, že do konce měsíce otestujete řetězce 2 a 3. Nezačnu novou zkoušku, dokud neprozkoumám všechna zjištěná data. Jsou to dobrovolníci z armád našich spojenců z NATO. Mně je jedno, odkud jsou. Jsou to profesionálové, rizika znají. Jsou to lidé. Mají rodiny. Jako při tom experimentu s Lajzou, kdy mi volali do kanceláře, zanechávali vzkazy a vyhrožovali, že půjdou za svým kongresmenem, dokud jim neřeknu, co se tady děje. Ty telefony ignorujte. Teď jste zaměstnanec ministerstva obrany. Naše země je ve válce s terorismem. Lidi jako Lajza potřebujeme, ať to stojí, co to stojí.
Zneužíváte ji. Máte péči o její blaho? Řekl jste jí, že jí ta vaše infuze možná změnila reprodukční buňky? Co to bude znamenat pro její dítě, doktore? Ty nové testy uděláte. Už nebudu dál zbytečně marnit příležitosti. Jestli si státu ve smrti loni něco vzal, tak to, že je potřeba chytit šanci za pačesy. Jako Gail loni nebo teď Liza. Ani jedna to neměla lehké. Čím víc riskuješ, tím větší věci se ti můžou povést. Je ti 35, už by si směl konečně najít tu pravou ženskou. Tyhle židle se budou vále pěkně vyjímat. Máš toho dneska hodně? Ahoj. Ahoj. To je ale příjemné překvápko. No, čemu vděčím za tu čest? Šla jsem kolem z práce. Jo? A co, jaká je? Jo, fajn. No, tak to bych tě mohl požádat o nějaký dar. Jdeš domů? Jo. Mně teď skončila služba. Rád tě odvezu. Tak jo. Už jsi jedl? To mám v plánu teď. Jednou jsem měl poměr s bývalou klientkou. Nějak se to zamotalo. Zavolám ti. Ona je lepší než nějaké médium. Nevidí vágní obrazy, slyší přímý proud vědomí. Jsme na federální úrovni, ale rádi se zapojíme do místních operací. Náplň určuji já, stavíme se za vámi. Do půl hodiny. Zvedne úrokovou sazbu o půl bodu. Co ne? Prodejme bankovní akcie. Nevěřím úrokovým sazbám. Nechápu, jak tímhle někomu pomáhá. Kladení otázek klienty vždycky jen znervózní. Dostaneme úkol a zjistíme, co je třeba. Je to pro dnešek všechno? Ne. Ještě něco. Jeden kluk drží spolužáky jako rukojmí. Řekl, že v budově jsou bomby. Chtějí vědět, kde jsou. Řeknete nám, co se mu honí v hlavě. Vynasnažím se. Vynasnažíte? Uvidíte sám. Přemluvil jsem ho, aby tam pustil civilistu sídlem. Můžu a... pracovat i odsud. Slečno, vidíme dovnitř jenom škvírkou ve dveřích. Okouknete, kdo kde je a jak je ten kluk ozbrojen. Jak se ten kluk jmenuje? Jason. A když spanikaří? Můj tým tam okamžitě vrazí. Tak co, pustíte se do toho nebo jak? Víte, pod jakým jsme tlakem? Omluvte nás, prosím. Teď máte šanci něco dokázat. Před rokem vám člověk se zbraní změnil život. Doufám, že mi příště řeknete dopředu, že mi možná půjde o život. Tak co bude? Teď nás zabije, aby si s náma když srovnal účty. Když jsem viděla tu knížku o výrobě výbušnin v jeho batohu, měla jsem to někomu oznámit. Sejmuje jako pana Kirbyho. Dvě kulky a bylo by po chcípákovi. To bylo dobrý, co? Hlavě se mu ozývají hlasy, poznala jsem to už ve třídě. Budu slavnější než ty kluci z Columbine. Budu v televizi a všude. Jste policajtka, co? Říkal jsem jim žádný Poldu. Jasne. Pracuji na školském úřadě. Musíš se uklidnit. Zase se mi ozvaly ty hlasy. Nemohli těm Poldům říct, jak se píše moje jméno? Uvidí, umím číst normálně. Nejsem dyslektik. Blbý Poldové. Já nejsem Layson, ale Jason. Myslíš si, že neumím číst? Já umím číst. Jo. Začnou se ke mně chovat slušně, jinak tady budou umírat lidi. Klid. Vy budete v pohodě? Ano. Dobrý, vypadá, že je v klidu. Ty Poldové jsou našponovaný. Ano, já... Jako pěkně napnutá guma.
Střel toho frajera do oka, řekl jsem jim žádný mluvení. Ne, ne! Neser mě! Hlavně nic neříkej. Jason, to ustačí. Do strach. Nesmíš dát na jeho strach. Hej, Jason, dobrý, jo? Nesmíš to zabalit. Budeš slavnější než ty kluci z Columbine, jasně. Ne, teď na mě nevolejte, je toho na mě moc. Co, jste nemocná? Jason, stačí. Chtěl bys se s něčeho najíst? Vyberte mi něco. Jason, ne, teď ne. Dobře. Vyhodíš to tady do luftu, ale aspoň umlčíš ty hlasy a zhasneš světla. Hej, drž hubu, přehlížíte mě jako můj fotr. O čem tu mluvíš? Jseš borec. Přivázat bomby do krovu fyzikální laborky a podkulkovský šatny? Tam je nikdy nenajdou. Jo, nenajdou, páni. To je teda klid. Jak se jmenujete? Liza. Je pěkná. Škoda, že naše účiny jsou jako ona. Jsme teď trochu nervózní, co? Proč to musím udělat sám? Mohli přivést mamu. S ní by to bylo lehčí. Můžu jim třeba říct, aby přivezli tvou maminku? Ne, ona by nepřijela. Mohla bych jí přemluvit. Nepřijde, ona kecá. Je to policajtka. Oblafla tě. Byl jsem marnej už ve školce, zase tě nechají propadnout. Já nechci nikomu ublížit, vážně. Vážně si nechtěl. Já ti věřím. Fakt mi věří? Je tak hezká. Ne, kecá. Drž hubu, držte tlamy. Zasraný hlasy, zase je mám v hlavě. Chtějí, abych toho nechal, jo? Je to lehký, chápete? Lehký. Přivedu tvou maminku. Ne, to... Nenechávejte mě tady. Nenechám. Kdybych jim řekl, že chci jednat jenom s ní, třeba se sem vrátí. Ona se vrátí, že jo? Hned se vrátím. Co říkala? Zatracený hlasy. Pusť si muziku, někdy je přehluší, někdo něco chystá. Blbý světla svítí pořád víc, řežou mě z nich oči. No jasně, ty hnusný hlasy se v nich schovávaj. Rozstřel světla nebo Poldové zabijou tebe. Tak! Pane bože! Chtěl bych jít. Nestřílejte! Ne! On střílí jen na světla! Bomby by za hodinu vybuchly, zachránila jste dost životů. Jeho ne! Ale toho kluka přece... Co zachránit? Nejste psycholog. Navázala jsem s ním kontakt. Mohl na vás každou chvíli zaútočit. Ne! Jak to můžete vědět? Vy jste tam nebyl, tak se mnou nehádejte, jako byste u toho byl. Ano, bylo to s ním těžké, ale já bych to zvládla, už jsem ho získávala. Myslíte, že se všechno točí kolem vás? Ne! To zní spíš, jako byste mluvil o sobě. Proti tomu klukovi se úplně všechno spiklo. A to nebyl váš problém. Co je můj problém? Rozhodnu sama. Chcete být v práci, musíte potlačit pocity. Začíná se o vás mluvit. Naše možnosti se rozšiřují. Kašlu vám na možnosti. Někdo musí sbírat informace. To je naše pojistka proti katastrofě. Informace si strčte někam. Jste rozrušená. Běžte domů, začneme ráno s čistou hlavou. Nejsem vaše hračka. Tato technologie znamená obrovský skok na poli špionáže. Dá nám výhodu nad Číňany, nad Severokorejci i nad těmi zmetky z Al-Kaidy. Ano, vím, že ministr obrany má nabitý program. Ale kdybyste nás někam vmáčkl... Ano, počkám si. Chtěl jste zprávu o doktoru Shejovi. Přes příští čtvrtek? To je ideální. Děkuji, pane. Mimochodem, teď volali z bezpečnostního oddělení. Porter objednal sledování slečny Rainsové. Čas 9.34. 12. července Los Alamos, Nové Mexiko. Laboratoř číslo 6. Proč to natáčíme? Porter řekl, že kdyby ho vyslýchali, chce prohlásit, že to viděl na vlastní oči. Vzali jste si něco, pánové? Ano, doktore. Pan Porter nás poslal pro protokoly. Nechává to natočit? Ano, chce vizuální záznam práce, kterou tady děláte. Ah!
přijde čistící četa. Jak jste k tomu přišli? Prohledala jsem osobní složku v SPLD. Natracený, nezodpovědný, podlý parát. Kvůli tomuhle CIA nezaměstnává idioty. Co pak neposlouchá rozkazy? Můžu mu to prohledávat pravidelně, pane. Dobře, chci hlídat jeho počítač, chci kopie jeho souborů a hlavně chci vzorek každého séra, které v laboratoři vyrobí. Je to příliš cenný materiál na to, abych ho svěřil jedinému člověku. Krente. Sadím se, že vím, proč nosí ty náušnice. Po léčbě má na uších nový bod G. Vybuchne jako sopka. Nádhera. Pane bože, jsem rozpálený jako láva. Jako bych se vrátil do studentských let. Nekonečná erekce. Čemu se směješ, co? Co? Prosím tě, vrať mi to. Ukážu jí, proč mi sestry říkali bílá čokoláda. Líbí se mi její kus látka, ani velká, ani malá. Teda teď bych si dal líbit, kdyby mi kapku pokouřila. Jestli pak jí to budu muset naznačit, nebo to udělá sama. A pak taky pozná, jak dobře mi jde snídaní šablace. Ježíš, ta mě vzrušuje. Je úžasná, je to moc lepší se ženskou, kterou máte rádi. Ty náušnice vypadají hodně sexy. Jestli si na lajzu někdo dovolí a bude si myslet, že si to nechám líbit, tak se hodně splete. Jako ten debil, co jsem ho poslal do špitálu, když plesknul mojí holku po zadku. Pořád mám takový pocit, že Liza je médium a bojí se mi to říct. Někdy to je jako, když mi fakt čte myšlenky. Na té její práci pro vládu je taky něco divného. Tým vnitřních akcí, tady kapitánka Morenová, pobočnice generála Johnstona Humese, Pentagon, linka 8929. Generál požaduje zvláštní akci v oddělení vědeckých projektů, zajištění výzkumných vzorků. Zkumavky jsou označené sérum 2, 3 a hlavně 4. Tento pokyn nezpřístupňovat řediteli oddělení Aidenu Porterovi. Říkáte, že se jí nedá věřit. Čím dřív vyladíme infuzi a připravíme dalšího agenta. Což může trvat věčnost. Reincová zatím hraje naši hru, ale jak dlouho? Její vyhrožování po tom incidentu ve škole ukazuje na nedostatek respektu k autoritě. Program nelze stavět na někom takovém. Co ta smrtící verze, o které jste mluvil, ta, co působí zároveň na mozek i nervovou soustavu? Sérum 4, tam už jsme blízko. Ano, ale to načtení myšlenek je dobré. A co s tou vaší talentovanou agentkou, slečnou Reincovou? Tu mám pod kontrolou. To doufám. Tohle není nějaká ospalá buňka CIA ve třetím světě. Taková látka by mohla změnit celou branži získávání informací. Proto to chci předložit na nejvyšších místech Pentagonu a Bílého domu. Tak ať jsou vaše výsledky průkazné. Být to na mě, nechám ty mrzáky do jednoho postřílet. Pojďte.
O generálovi Humesovi jsem vám říkal. Ano, těší mě. Co byste potřeboval? Ztratila se skumavka s vylepšeným sérem. Ptal jste se personálu? Jistě, že jsem se jich ptal. Prohlédal jste laboratoř důkladně? Ano, volal jsem i doktoru Shejovi do Los Alamos, ale nic o něm nevědí. Jedna farmaceutická firma ze zámoří si ho vyžádala kvůli práci. Souhlasil jsem. Měl jsem vám to říct. Omlouvám se. Toho doktora radši hlídejte. Budu, pane. A slečnu Reincovou taky dobře sledujte. S-343 je doma. Volané číslo je nedostupné. Co pak děláš? Páni, když budeš vypadat takhle dobře, způsobíš obecné pozdvižení. Proměnil jsi zvadlou květinu v růži. CDčka ze slevy. Vidíš, co se mnou dělá plat sociálního pracovníka? Kde jsi byl, když jsem potřebovala chytrého chlapa? Chceš chytrýho chlapa? Půl roku. To je důvod k oslavě. Jsou moc hezké. Díky. Zase ten pohled. Pokaždé, když se dotkne uší. Vždycky kolem těch náušnic, jako by tam měla jizvu. Nejspíš vedlejší účinek té léčby. Citlivé boltce, jako když jsme se milovali. No co, ty taky všechno neříkáš. Taky to neříkej, jak to neskazíš. Co se stalo, tlačí? Ty náušnice jí něco udělali. Ne. Zvláštní. Všechno v pohodě? Zatvářila ses tak zvláštně. Kde jsi je koupil? Proč? Nevíš, z čeho jsou? Řekli mi, že ze stříbra. Co se stalo, nelíbí se ti? Líbí. Jsou vážně nádherné. Máš teď citlivější uši, viď? Od té doby, co se zvrátila z kliniky. Všímám si, jak si sundáváš náušnice. Možná jsou trošku citlivější, ale... není to nic tak hrozného. Ta nová práce tě stresuje. Představovala jsem si ji trochu jinak. Nepřiměřené reakce... pacientů, jejich léčba, vládní úředníci, kteří mě berou jenom jako věc, která jim slouží. Přeskakujeme z projektu na projekt tak rychle, že se s nikým neseznámím. Dobře, teď ryze teoreticky. Jaká práce by ti přišla prospěšnější? Jak se ten kluk jmenuje? Jason. Chtějí, abych toho nechal, jo? Je to lehký. Já nechci nikomu ublížit. Učení. Žiju s člověkem, který dělá skutečně smysluplnou práci. To samé bych chtěla říkat o své práci. Mám pocit, že se mi vyhýbáte, pane Porter. Chci s vámi mluvit o vašich experimentech, které provádíte na vojácích. Zajímá mě, kde jsou uložená těla. Slyšel jsem, že jste pro ně našel v budově nějakou místnost. Nic o nich nechci vědět, dokud nedodáte potřebné dokumenty, jasné? A mimochodem, ministru obrany o tom taky říkat nemusíme. Rozhodně ne do té domluvené schůzky. Thank you.
Dostal jsem vaši zprávu, generále. Je to zařízené. Dobře, pokud jde o problémy s Kramerem, domluvte mu, ale nic víc, jasné? Rozumím. Dnes už máte volno. Ne. Pracuje na důležitém kmenu bakterií. Bude pro ně lepší, když odejde. Děkuji. Ve vaší i v mojí práci jde o informace, že? Ano. Mám důkazy, že jste si telefonoval s novinářem Artem Harrisem. Ne, počkejte, vůbec nic jsem mu neřekl. Opravdu, neřekl jsem mu ani slovo, ne. Odposlechy hovoří jinak, cituji. Tento lékařský výzkum poskytne výhodu americkým zpravodajcům. Pánové? To jste špatně pochopil, já jsem... Ne, to není třeba, ne. Nezabijte ho, nechte mě. Miláčku, hned budu u tebe. Co kdybychom si zašli na večeři? Laboratoř D113. Doktora Kramera, prosím. Není tady. Snažím se mu dovolat už několik dní. On byl přeložen jinam. Cože? Byl přeložen jinam. S kým hovořím, prosím? Je pryč. Máte bezpečnostní heslo pro komunikaci? Haló? Nic horšího se nemohlo stát, pane Portre. Před hodinou váš doktor uprchnul z laboratoře i se zbraní a uchvíčím ještě. To není možné, chcete pane. Chcete detaily? Zeptejte se ochranky. Ale pane... Ergo, tohle se nemuselo stát, kdybyste si s ním jenom promluvili, jak jsem vám řekl. Učinil jsem všechna opatření. Najděte ho. Víte, že máme schůzku s ministrem. Sakra. Co byste ráda, Lizo? Potřebuji prášky. Mám potíže. Volala jsem laboratoř. Proč byl doktor Kramer přeložen? Doufali jsme, že prezidentovi předložíme výsledky stejně průlomové, ale současná séra měla vysoce negativní účinky. U každého ze subjektů došlo k ještě extrémnějšímu chování. Hned první den psychóza, do třech dnů smrt. Jak to, že jsem o tomhle šíleném plánu nic nevěděl? Čekali jsme, až budeme mít něco konkrétnějšího, s čím bychom před vás předstoupili. Takže jste před exekutivou tajili něco, z čeho se může vyklupat druhá Watergate? Pane ministře, ujišťuji vás, že jsme ani v nejmenším neměli v úmyslu nějak klamat. Vždyť je to projekt na výrobu biologických zbraní. Přesnější termín by byl biochemických. Řeknu vám, že na konci funkčního období budu mít z puntičkářů jako vy permanentní osypky. Chováte se jak v nějaké fašistické diktatuře. Tahle země podepsala úmluvu o zákazu výroby biologických zbraní. Chcete jim říkat biochemické? Pane ministře, pracujeme na úpravě séra, které lidem dává schopnost číst myšlenky druhých. Využíváme výhradně dobrovolníků z řad armády. Tento lékařský postup navíc bude možné využívat k léčbě vojáků, kteří v boji nebo na cvičení utrpěli poškození sluchu. Máme také v úmyslu nabídnout tyto postupy vybraným firmám v civilním sektoru, ale žádný plán použít tuto technologii jako zbraň neexistuje. Žádáme navýšit... rozpočet na 4x. Pokud v dané době dojdeme k nějakým zásadním výsledkům, spravím o tom pana prezidenta. Okamžitě, samozřejmě. Myslíte, že si prezident najal mě, abyste ho spravoval vy? Jo, je to on. Pošleme za tebou čistící četu. Je tam s někým? Je sám. Dobře, hlídej ho. Jasně. Doktore Kramere! Co? Nerozumím vám. Jdou po mně jeho lidi. Má vyříznutý jazyk. Pomozte mi. Pomalu. A ty zvuky. Tady jste bezpečí. Zase to bude dobré. To slyšeli mi pacienti, to je hrozné, Lajzo. Hlídali mě jako zločince, vyřízli mi. Kdo?
Kdo? Aiden vám dal tu infuzi? Ty mě zabili šeje. Byl jsem na řadě. Obráčil jsem strážného. Mám ty složky tady. Vezměte si pistoli, abyste se mohla bránit. Komisi jsem vám musel říct, že jste mrtvá. Změnil jméno ve vaší složce. Lhal, že ta dívka jste vy. Ale kdo to tedy je? Měl jsem to radši odmítnout. Porter už věru zneužíval. Vyrobil další sféra, která už nikdo nepřežil. Postarám se o vás. Sdělte tu tisku, nesmí to už pokračovat. Sérum 4 působí na hlavu i tělo, spálí mozek. Napřed strašné zvuky a pak smrt je v mé laboratoři. Kdo to je? Nějaký Aidenův zabiják? A sakra. Kdo je to? Je odkryt. Pane, co může? Se tady děje? Mám vyříznutý jazyk. Dennis Kramer. Doktore! Bože! Co to má být? Lajzo, co se děje? Doufám, že to vysvětlí. Tak mluv, co to je? Telefon. Kdo jí volá? Haló? Právě jsem zastavil před vaším domem. Proč to vzala? Co chcete? Tomu vašemu příteli nic neříkejte. Tohle je chulostivá situace. Pojďte ven. Promluvíme si. Všechno vám řeknu. Lajzo? Co je? Musím jít. Kam? Počkej, kam zase jdeš? Nemůžu. Zůstaň doma, prosím. Lajzo! Prosím tě, aby si zůstal doma. Jak zůstal? Musím to vyřídit. To je neskutečný. Sama. Jestli má nějaký průšvih, tak jí v tom přece nenechám. Jeden vyšinutý pacient podl minulý týden doktora Kramera injekcí. Doktor Kramer napadl stráž a utekl. To je asi stejná pravda jako ta vaše historka o naušnicích. Jsou prostě kovové. Lhal jste mi. Stříbrné náušnice od mého přítele. Tyhle prášky potřebujete. Jak myslíte, že je Kramer získal? O tomhle by ráda napsala spousta novinářů. Všechny informace o klinických zkouškách jsou tajné. Víte, co to znamená? Přemýšlejte, až neublížíte sobě nebo jemu. Tenhle týden máme hodně práce. Co je, šéf za tebou jezdí až domů? Radši se neptej. Jak to myslíš, neptej se? Řekni mi to. Ne! Lajzo. Je to pro tvoje dobro. Pro moje dobro? Prosím tě. Jde o jistou vládní agenturu. Ne, to je jak v televizi. Všemocná, tajemná vládní agentura. Nevím, co přede mnou tajíš. Dobrý den. Pojďte se k nám podívat. Líbí se vám něco? Dobrá kvalita. Z čeho jsou tyhle? Ty jsou z plastu. Velmi dobré. Z plastu? Ano, dva páry, $12. Kupuje u vchodu do metra nějaké šperky. Dobře. Ano?
Bibi? Ano. Hezký den. Přeberte. Pořád se to láme, krám jeden. Se postarej o sebe. Nasaď lejzu na toho jejich znalce z Wall Street. Doleju si svý švýcarský konto příjemnou sumičkou. Do penze s ubohým státním důchodem nepůjdu ani omylem. Když člověk dodržuje pravidla daná druhými, nikam se nedostane. Vypadá to, že v další várce subjektu je nová náhradnice. Konečně bych se mohl lejzy zbavit. Má náušnice poslušná holka. Ty její výhrušky novinářem a to byla poslední kapka. Naši klienti mají jedinou otázku. Mohla by soudit u nejvyššího soudu. Kdo jsou ti klienti? Škoda, že se tak zkazila. Asi by nebyla špatná v posteli, ale musela by mít náušnice. Dneska je nějak hodná, to bych rád věděl proč. Toho soudce musím vyřídit. Udělal by z nejvyššího soudu žumpu liberálů. Tahle země už není to, co bývala. Hayes se tě bude snažit z projektu vystranit. Ten slizoun se mnou ale přestane zacházet jako s onucí, až mu předhodím ten jeho dobře utajený osobní spis, co mám schovaný v trezoru. Jo, tam je v bezpečí. To je moje eso. Ahoj, miláčku. Co kdybychom si zašli na večeři? Co kdybys mi konečně řekla pravdu? Jsem žena, která bydlí ve velkém městě a někdy chodím pozdě večer z metra. Když jsi žila v autě, pistoli si nepotřebovala. Teď mám pocit, že na sluchátko nosím já. Polosluch, tak si to tenkrát nazvala, ne? Neměl by ses do toho míchat. Nestojíš o to? Chci už normální život. Normální? Víš, jak dlouho trvá normální? Asi takhle. To jsi snad už zjistila. Konečně jsem někoho našel. Tebe. Ty jsi všechno ztratila, teď něco máš. Nebo snad mám ten pocit jenom já? Tu zbraň teď potřebuji. Prosím, neptej se mě, proč mám své důvody. Tohle chceš taky? Našel jsem to, když jsem vzadu opravoval plot. Je to štěnice. Můžeš ke mně být jednou upřímná? Dej mi trochu času. Hledám cestu, jak z toho ven. Ven z čeho? To nemůžu říct. Neřízená střela nebo ne? Zbavit se Reincové nepřipadá v úvahu. Chcete zabít jediného čtenáře myšlenek, kterého jsme stvořili? Vždyť nemáme náhradu. Co to stálo peněz? O 1/40 mrtvých nemluvě. Moje kariéra by byla v hajzlu. Ta vaše už tam pomalu klouže. Generále, my máme náhradu. Cože? Od kdy? Chtěl jsem si být jistý, že její stav je stabilní, než vám to oznámím. Byla pozorovatelkou u letectva. V tom případě to se slečnou Reincovou vyřiďte. Profesionálně, Hergot. A hlavně diskrétně. Takové operace jsme v CIA dělali rutinně, pane. To mě příliš neuklidňuje, pane Porter. Tu záležitost s doktorem Kramerem jste přímo kolosálně spackal, ale to asi víte. Ano, pane, vím. Další přehmat si nemůžeme dovolit. Ministr zahraničí bude dávat zprávu prezidentovi. To je síla s tím soudcem nominovaným k nejvyššímu soudu, co? Dneska jsem noviny nečetla. Viděl jsem to v práci v televizi. V kanceláři mu objevili dětský porno.
Manželka ho pak našla oběšenýho v garáži. Jo. A to psali, že to má v kapse. Smůla, že nejsi doma. Prosím? Lajzo, urgentní zakázka. Kdyby to nebylo důležité, tak bych vás takhle večer už doma nerušil. Jsem v laboratoři. Přijeďte sem, mám pro vás taky nové prášky. Pak pojedeme vyřídit tu práci. Mám vám poslat auto? Ne, přijedu tam sama. Dělá pohovor s novým výzkumníkem, musím dělat poznámky. Před půlnocí budu doma. To bude ona, jede Vítem. Chystá na vás něco hrozného, chce vás zabít, Lajzo. Jmenujete se tak? Já jsem vaše náhrada. Ejdne? Ale když zabije vás, může zabít i mě. Kašlu na papíry, které mi Porter dal podepsat. Špatný rozkaz neposlechnu. Na další skupinu vyzkouší sérum 4. Má je v laboratoři, slyšela jsem ho přemýšlet. Sérum zabijí okamžitě. Použít ho ve válce proti nepříteli. Přivést je k šílenství zvukem je nelidské. Je blízko. Slyším jeho krev. Nedovolím mu zabít vás, už nemůžu zpátky. Ejdne! Je tady, musím vás ochránit. Co to děláte? Už jde. Tak? Proč myslíte, že jsem pro vás nebezpečná? Tak vy víte, co si myslím? Ne. Kdo je tam? Ten váš přítel? Ne. Ne, ten hlas je... Je moc daleko. Slyšíte něco? Který to je? Myslíš, že uplaveš trénovanýho agenta? Nikdy.
nebo že vrazila do mě injekci. Že to není serum 4? To nemůže být serum 4, co to udělalo s ostatníma. A valí se mi do hlavu. Dost! Taky tě zabiju. Ovládnu se. Zabiju tě. Dost! Strží mi hlava, praská mi. Bože! Elektrika mě pálí. Moje srdce! Tam ne! Serum ne! Pane Bože, všechno je tak nahlas. Moje srdce a oči ne, nezhasenej. Tohle sérum měla být zbraní proti nepřátelům, ne proti jednomu z nás. Tomu patří Hajzlovi, i když ho vlastně neznám. Jestli mi Lajza neřekne, do čeho je namočená, tak s ní už nemůžu být. Je mi jedno, na co se bude vymlouvat. Vláda se zapletla do nějakého výzkumu. My jsme to nezpůsobili, nemusíme nic vysvětlovat. Odcházím. Ty snad chceš odejít z místa činu? Poslouchej mě, už jsem na to přišla. Dostaneme se z toho. Je chytřejší, než jsem myslel. Přežila Portra a teď hází špínu i na mě. Ututlali jsme to, ale Saigonu to prodala vojenská rozvědka. Herkot, všichni ti zbabělci, co se chtěli vyslít z pašování drog. Jde o to, že si popravoval Američany a je to na filmu. To je výlet do vězení bez zpáteční jízdenky. Už se na tom dál nechci podílet. Chci být svobodná a žít vlastní život. Svobodná. Všichni v téhle zemi vděčí za svobodu lidem jako já. A ona mě teď vydírá, vypadá to jako originál, ale mohla si pro jistotu udělat kopie. Ale tým dál pracuje na séru a možná budeme mít brzy dalšího čtenáře myšlenek, a když ne, jsou i jiné způsoby. Takže si rozumíme. Ať je prozatím volná. Benedict Arnold, téma vaší eseje, si hrál na vlastence. Ale ve skutečnosti to byl špion. A Paula Riviera pokládáme za vlastence, který žil mezi svými nepřáteli. Představte si být někde a předstírat, že jste přítel všech. Co považujeme za klamání? Co? Cože? Jde tedy o to, že oba muži předstírali, že jsou přátelé. Zatímco uvnitř... Viděl mě, jak mi upadnul ten tampon? Bože, to je trapas. To bylo naopak. Říkali něco jiného, než mysleli. Chce v testu vědět, jsem se ptala, kdy je klamání ospravedlnitelné. Dává ty nejtupější otázky, u ní by dostal jedničku i idiot. Jonathane? Paul Riviera byl v právu, protože byl na správné straně. Ale určí, co je správné a co ne? O čem to kecá? Odpověď je v kapitole 5. Kdybych knížku jenom prolistoval, musím dostat... Někteří jste kapitole četli. Zatímco jiní, já nevím, třeba... Surfovali na internetu. Blbost, tak špatně jsem to mít nemohl. Myslíš, že by ti rodiče schválili rande po síti? Jak to může vědět, jak to ví? To je ti, kdo to četli, vždycky to ví. Vždycky někdy ses vykašlal na učení. Nemysli na sex, ona to pozná. Na koho vůbec baví děják? Bylo to na straně 71. Je ospravedlnitelné lhát, když se tím člověk chrání před újmou. Jestli mě futr dneska praští, jdu do toho. Vykopnu mu dveře od skříně, vezmu jeho 35 a sejmu ho. Máma je mimo, i když je střízlivá. Rejsnová na mě zase zírá. Já nevím, co na mě vidí. Nejsem nic zvláštního, ani chytrej nejsem. A lepší, než jsem čekal. Jestli to uvidí fotr, nakopne mě. Myslíš, že jsi chytrej? Chytřejší než já? Škoda, že tady nejsou postele, abych nemusel chodit domů. Kapitola 6 na zítřek, přečtěte si ji. Proč tady mám čekat? Když ti to půjde takhle dál, doporučím tě na stipendium. To jen tak říká. Když ne, tak neva. Přemýšlel jsi o tom mém druhém návrhu? Psycholog je pro debily. Nevím, jak by povídání mohlo něco vyřešit. Mýho fotra to rozhodně zneklidí. A už zase si povídá s tím klukem. Ahoj, Kejnová. Ahoj, to je Damien, jak jsem ti říkala. Aha, tak ty jsi ten zločinec. Co to má znamenat? Všechno, co Damien řekne poradci, je důvěrné, je to tak? Správně, nic z toho se nedostane ven. Viděl jsem ho párkrát na chodbě. Nesmím to říct ani soudu. Pan Rozeněvanec v černém. Já nevím. Hele, čas mám zítra kolem 5. Máš zájem? Je chytrý, to je vidět. Prosím. Už povoluje. Co ty na to? Všichni říkají, že je v pohodě. Na drsňák asi možná jenom hraje. Tak jo. Co taky máš dělat? Bez vám. Už vidím, proč jí připomínal toho kluka, co střílel ve škole. Kdyby nebylo učitelů jako Reincová, kdo ví, kde bych byl. Koukám, že se tam něco hýbe. Nějaké pokroky?
Vy dva nechte toho. A ty se neboj. Už se těší na tatínka. Pořád zůstává cenným státním majetkem. O tom není pochyb. Hlídáte ji výtečně, za to vás chválím. Předpokládám, že ta škola je plná kamer. Jsou tam i agenti pod různým krytím. Její dům máme taky pod kontrolou. Zajímá mě, jak prezident reagoval na vaši zprávu o projektu Skrytá linka. Žádnou nedostal. Nepodařilo se vám získat dalšího čtenáře. Doufal jsem ve vaši pomoc. Jsem rád, že jste vážil cestu z Washingtonu. Vidím tu jistý potenciál. I pan Porter ukázal na vlastním příkladu. Za správné informace lze získat hodně věcí, generále. To je pravda. Prověřil jsem si vás. Vím, že byste rád získal funkci ministra obrany. A já vím, že jste byl osloven pro boj o Bílý dům. Byla by to naše vzájemná výhoda, nechat to pěkně v rodině. Pane, už je tady. Díky, Fiono, přiveďte ho. To bylo rychlé. Ono je to tady hned za rohem. Před ním můžu? Kdybys nemohl, nevolal bych ho sem. Co tvoje dnešní hlášení? Soudě podle hlasů je to jeden kluk a jedna holka. A upozornila nás, že jí máme říkat paní Kejnová. Se slečnou Reincovou se rozlučte. Už mě nebaví chodit pořád tak. Nezdá se ti, že si kapku drží? Helejte, tahám jí za nos 6 neděl. Poslouchej, ty malý smrkáči. Budeš to dělat, dokud to nezarazím. Jestli něco poděláš, tak tě odlifruj do domova, kde jsme tě našli. Možná do základů nového křídla. Mozkový program pro příští týden školy. Helejte, nepoznám, jestli ty dvojčata budou číst myšlenky podle toho, jak s nima mluví. Ano, ale to načtení myšlenek je dobré. Když děláte pro mě, budete to dělat, jak chci já. Další přehmat si nemůžeme dovolit. Ještě, že peníze máme pod palcem my. Budeš to vědět první. Říkal jste, že poznám svět. Ke hraní na světové scéně to chce talent. Já mám talent, jasný? Na tuhle práci mě vybrali z 200 lidí. Hume myslel, že ji nepřechytračí nikdo. A ona mě bere jak vlastního. Od začátku projektu Skrytá linka v roce 1997 prošlo testy na zlepšení sluchu 89 lidí z 12 zemí. Líza a Grant vychovávají své děti a místo jejich pobytu je tajné. V českém znění Hana Ševčíková, Daniel Rous, Jaroslav Horák, Petr Gelnar, Alfred Strejček, Jan Maxián, Jaroslava Brousková, Ernesto Čekan, Petr Neskusil, Michal Holán, Terezie Taberiová, Zuzana Šulcová, Ladislav Novák, Jan Šimik, Marek Libert, Oto Rošecký, Tomáš Karger, Radovan Vaculík, Martin Hranáč. Překlad David a Markéta Záleští. Zvuk Pavel Špatný. Titulky Dora Vinzorová. Vedoucí výroby Hana Zemanová. Produkce Stanislav Šolek. Úprava dialogů a režie českého znění Václav Merhaut. Pro DVD edici vyrobilo AV Studio Praha.